Pré ráno, právě 6:30 a já už jsem vzhůru. Mám umytou hlavu, už ze včera. Dneska to musím pořádně rozčesat, abych tam neměla žádný chuchvalce. A začíná nám koloběh okolo očkování stromečků a zdobení a uklízení a všeho tohodle. Takže dneska to bude snad záživnější jak včera. Tak my už jsme naložený v autě a jako vždy pozdě, že jo, jedem. No, tak škrabem, zavíráme a jedem. Tak já mám vybraný a Honza mi ho nechce vzít a chce tenhle. Já chci tu ten. Tak my jsme právě v Kedyně. Máme vzadu naložený stromečky. Jedeme teprve odvést teda papy a tetě stromeček a pak se vracíme zpátky, protože já jsem si vybral úplně dokonalej. Takže to má z toho radost. Takže 2,5metrový strom a... Do bytu. Jo. První stromečky jsou na místě a teď jeden vyzvednout další, jeden vyzvednout borovici, jedli máme v kufru nebo v uložném prostoru a jedeme teďko pro náš strom. Jo, kdybyste se divili, proč se tak třesu, tak ta cesta je tak otřesná, že se to z toho třese všechno. No já jedu jak prase. A jede jak prase. A jedeme s naším stromem. Ten budeme zdobit až večer, pak jedeme ke Kačce, ten vyhodíme stromek jenom, ta si ho zdobí sama. A pak jedeme ke tchýni a tý ho budu zdobit, takže uvidíte nějaký záběry z jejího stromečku. Za náma, už máme strom naložený. A tady je, tady je. Chudák, já tam musel vysekat půlku auta, aby jsme ho tam narvali. No co, tak prostě mám dokonalý strom. Tak a teď se chystáme domů, vyndáme ho doma, takže jedeme nejdřív k nám a potom odvezeme stromek sekře a potom ho odvezeme k mami a budeme ho tam zdobit ještě a ten náš ozdobíme až večer. A to už jsem asi říkala, to je jedno, dám to tam ještě jedno. Tak pé jsme přijeli, teď jsme odtáhli ten strom. Tady ho jako vidíte, jo, co se vybrala do toho bytu, jako jo. No a teď tam zarovnává. Ano, toč mi to na štířku, prosím. Tak a teď právě zarovnává tady ty větve, aby jsme ho tam mohli dát. Viď, máš to radost? Jo. Prostě musel být dvoumetrovej, jinak jsme nikam nejeli. Na druhou stranu, ano, je krásné, jako. Uvidíte potom nazdobené ještě. To byste tady za to, že jsi chtěla dvoumetrový strom? Ne, mně se tam lepí prsty na tomu. Charlie už to byla i zkoumat. Chceš mi pomoct? Asi bych mohl. Sice máme zatiškaný strom činkou, aby nám se nepřevážil, ale je tady a je tu celý. A je to naprosto, ale dokonale boží. A už jenom ozdobit. Jubí. U nás stromeček hotovej, ještě ho budeme večer zdobit, jo, ale už stojí. A teď jedeme za ségrou a za tchýní a vezeme jim stromeček a u tchýně budeme zdobit. Thank you.
další část hotová, to už jste mohli vidět v záběrech. A my právě teďko jedeme na Tesco, potřebujeme do Actionu, do Deichmanna a do Super Zoo. Takže potom vám ukážem, co jsme pořídili. A prčíme. Tak, poslední štace hotová. Máme nakoupeno. Stromečky jsou rozvezený. Ozdobený u Radky, nebo u tchýně teda, abyste věděli, kdo je Radka, že jo? A teď si jedeme k našim, dát si jídlo. Vyzvedneme si malýho. Jedem domů a začínáme další štace, a to ozdobení našeho stromečku. Takže to bude to zajímavý ještě. Jsem úplně vyřízená. Charlino! Kočku máme ve stromečku a já jdu teďko dát malýmu najíst. Doufám, že mi to teď kočka neschodí. A budeme pokračovat, protože ještě to není. A už jsem tam dala nějakých 150 kouliček. Já každý rok dělám takovouhle ozdobu. A letos tam máme čtvrté společné Vánoce a Honzíkovo první Vánoce. A už máme čtvrtou, takže 4 hvězdičky jdou na stromeček a budeme mít hotovo. Tak a máme to. Jo, a špička se mi právě otočila, takže ji musím ještě narovnat. Ale jinak už to máme. Charlie už byla ve stromečku, takže už jsem ji musela vyhánět. No, ale mám z ní radost, je fakt nádherný. A ani se mi do záběru samotný nevejde. No, tak takhle tam mám půlku. Ještě dál. No, tak nějak takhle. Je tam celý. Je trošku šejdrem, ale je dokonalý prostě. I když je takhle šejdrem, i když... Koukám, že tady mám, takový plonkový místo, co? To budu ještě muset dodělat.
pořádně se na něj podívat a ještě tomu mrknout. A už je tam zase ta potvora černá. Černý. A při té štaci se stromečkama si Honzi ještě koupil boty, takhle adidasky, teplý s kožíškem. Jo. A původně ty boty stály 1599 a my jsme byli oba teda jako překvapený, protože na pokladně nám paní dala cenu 1304 i s taškou, takže byly za 1299, což je skvělý. Zimní boty a za parádní cenu. A myslím si, že mu budou i slušet. Tak, byli jsme v Actionu a ještě v Superzoo, takže v Superzoo jsem koupila takhle kleště na drápky. Potom to vyzkouším, jestli se nechá ostříhat, ale těmahle už by se měla nechat ostříhat. Zároveň jsem tam podpořila i psí útulek, kdy jsem koupila jedny kapsičky aspoň vyžvejkni se. Prostě pod stromeček, aby měli pejsci. Kočičky tam neměly, takže jsem dala jenom pro pejsky. A v Actionu jsem koupila takhle ty fa sprcháče. Jeden stál asi 25 korun, tak proto máme takhle výběr. A jsou teda, řekla bych, že spíš jenom dámský. Ale máme v rodině hodně ženských, takže je podarujeme. Potom jsem si tam koupila takhle krásný černý košíčky na hranolky. Jako v restauraci, že jo. Prostě, no, ty jsem musela mít. A jeden stál asi 26 korun, takže ty jsem si koupila 4. A už se těším, až do nich udělám hranole. Potom Honzimu jsem koupila takhle ňaminky, sušenky. Je jich tam 6 a myslím si, že se za to za chvilku vrhne. Sobě jsem koupila takovouhle klasiku, co bývalo balený po kusech. Takže to jsem musela koupit, protože se mi na to strašně zbíhaly sliny v obchodě. Jak jsem ukazovala v předešlém vlogu, tak liščí masku a měli tam pak nějakou takhle kočičí a ještě takhle sovičku a každá ta maska byla za 17 korun a ještě jsme u Honziho mamy dostali takhle dva plzeňáčky a od naší baby jsme dostali domácí vajíčka a ještě takhle bohemku demíčko. No, takže budeme mít pěknýho Silvestra asi. 10 a kluci jsou tady spolu na gauči, odpočívají a maličkej spal naposledy ve 4 a ještě se mu nechce spát, nebo chce, ale ještě neusnul, takže ho máme tady a jinak jsme si pustili Taxi 3, jak se v tom odráží ten stromeček, ten nádhera. Tak je právě 10:30, já se jdu odlíčit, jdu si vzít pyžamo. A půjdeme všichni spát, malej už spinka. Zaklapeme, ať spí. Honza už si šel taky lehnout, pustí si ještě PlayStationy. A já ještě udělám pití, ať tam máme co pít. A jdem spát. Takže doufám, že se vám naše stromečky líbily. A vidíme se zase zítra. Takže ahoj.